Takže ty si fakt myslíš, že tvůj děda je v blázenci mojí vinu? I do té nemocnice se určitě dostal kvůli tobě, protože ta jeho nehoda byla fakt divná. Ale no tak, to by se mi křivdila. Každopádně jsem ti chtěla říct, že jestli se budeš snažit dědu udržet v té nemocnici nějakýma falešnýma posudkama od nějakého uplaceného doktora. No vidíš, to je zajímavý nápad. Tak já si posudky seženu vlastní. Napadnu to u soudu a ty, ten doktor, potom skončíte ve vězení. To bych strašně nerada. Když o tom tak přemýšlím, tak na tom začnu dělat hned. Seženu si jiný psychiatry, budu chtít znalecký posudky, všechno. Obla ses do mojí rodiny. A tahle chyba tě zničí. Klidně to všechno udělej, Kačenko. Jenomže než se všechny ty soudní řízení rozjedou a než skončí všechny odvolání, to bude trvat roky. A jak dlouho ten tvůj dědeček asi vydrží na psychiatrickém oddělení? Sám. Bez návštěv. Úplně bez nikoho. Možná i připoutaný na lůžko, když ty začal být tak agresivní. To neuděláš. Neudělám. Když mi prodáš ten pozemek. To zase neudělám já. Nenechám se tady od tebe vydírat. On má tvůj dědeček vlastně i problémy se srdíčkem, viď? Ty fakt schoříš, pekle. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.